goes meow, bird goes tweet, and mouse goes squeak. Cow goes moo, frog goes croak, and the elephant goes toot. Ducks say quack, and fish go blub, and the seal goes ow, ow, ow. But there's one sound that no one knows. What does the fox say? Zdraví vás Honzánek a dneska jsme tady s Adolfkem a teďka jsme v tým trénu. Už můžu. Ty vado, ne asi. Arrivederci, těžké zdraví vás. Adolfek 01. A Itália. I když nejsem z Itálie. To není fajné. Ne, to není fajné. A dneska byl svátek žužuláše. Přeložím, co znamená žužuláš. Mikuláš. Přesně. A mám nový tank, nevím, jestli jste ho viděli, asi ne, ale v minulém díle jsem měl LKMX a teďka už mám AMX 12. Já mám Tigra, pořád stejnýho. A jenom chceme zkusit, kolik Adolfkovi uberu. Adolfek se ale bude bránit, nemyslíš si, že Adolfek když nenechá jen tak přijít si za svou prdel a střelu. Ježíš, neboj, potom... No, máš je mobilu. Kde jsi, sakra? Žití. A je tam hezký. Svítí tam sluníčko. Jsem A teďka kde jsi stejně... ty? Tady. Nech mě! No necháme to. Tak mě nech aspoň otočit dozadu! Jo. Chci zkusit, kolik ti uberu! A dárek k Mikuláškovi nechceš, jo? No nech mě už! Nech mě! To jsi posral, ty. Ty hajzle! A dost. Dost, Adolfek se nasral. Adolfek se nasral, to solidně. Konec. To jsem tě dingl! To jsem tě dingl! Tak čus lidi, zdravím vás do další bitvy. A Adolfek, jdem na trojku, jo? Okay. Adolfek má Mardra. Adolfek je chlapin Mardra. A Mardr jede. To je celkem pomalej tak. Zatím jedu jenom 25, dá se říct. Já jedu 40. Ale za to mám tak krásný tank. Ne, kecám, jedu 60. Jasně. Jestli však jede jasné. 60, tak já jedu 100. A teď by tam přes to ještě pár. A ničím telefonní sloupy, takže Lengom nebude mít Wi-Fi. Sorry Lengom, jestli ti při tomhle videu spadne internet. Vidíš mě? No a ty mě? Já tebe, jo. Mami! Kde jsi? Teďka taky ničím Wi-Fi Lengomovi. Co mu ničíš Wi-Fi? Kde jsi? Aha, jo, dobrý, zůstaň tam, odbej chlapeček. Takový, kde jsi? A jo, tam, zůstaň tam. Vidíš mě? Jako vidíš na mě, jako takhle. Ne, Já tě ztratil z radaru do prdele. já tebe taky. Aspoň mám na boku lopatku, to fajn. Já ji mám vzadu. Šíte. Já tam mám lopatku, sekírku. Já mám v sobě skříňku, nevím na co mám v sobě skříňku. Kde jsi? Bej. V žití. Ne, zůstaň tam, kámo, zůstaň tam a všechno bude v pohodě. I'm ready for the copy run. Já se bojím. Kolik máš životů? Naštěstí máš o několik životů míň. Naštěstí mám o něco silnější tělo. Ztratil jsem zájem tam jet. Co? Že Adolfek jede. Adolfek vážně jede. Neříkal jsem ale kam. Jingle bells, jingle all the day.
Adolfek, tak už vyjeď. To fakt se nasral, to solidně. Já taky. Jako z čeho, že ses posral nebo že ses nasral? A prej... Pojď aspoň předělat, je to fér. Nasrát trojkovej naproti dvojkovýmu. Mami, mama! Bum. Sakra! Jedno hapečko. Ještě si neděláš kozláčka. Nebyl dobrý nápad vyjíždit Adolfkovi předělo, nebyl. Takže tu lidi? Jsem Je takovou tam to do jazyka. zánek? A lofak. A jen se. To mám prodal. Ale fakt babám milku, nakeřit misku. Jedem. Taková reklama. Jedem na trojku, Adolfek. Aha. A proč na trojku? Nemůžeme jet na dvojku. Hlavně ne na čtyřku. Švédská trojka je fajn, ale švédská pětka důvodu, to je jako... Jo, my si teď nebavíme o tom! Já se bojím, kde jsi? Show me your dick. Where are you? Where are you? In Himmelsdorf, vole. Jsem na trojce, kde ty? Ty taky na trojce, to je OK. Nie, OK. Já se bojím. It's a great war, so what it was. Máš šalíček. Fuck. Lidi, vítám vás u další bitvy. The higher skills of the gunner. The best Adolfek, jdem do trojky, jo? looks unto the target. Yes. A domluvili jsme se s Adolfkem, že můžu jeden náboj za minutu. My jsme se nedomluvili, on to tak řekl. A jak to tak vypadá, tak já se do té bitvy ani nedostanu. Ne? Ne. Ještě jsem to nezačal načítat. Končím mám ořízkovou milku. To je pěkné. A tu mám ještě obyčejnou kakaovou a... To je všechno. Ne. Kolik ti uberu schválně tím jedním háčkem? Určitě jsem ti teďka nezabil, neboj. Ty mi Olengo mi říkal, že to je opice celou noc na taťmi, že jo? Jo. Sorry, Lengo, mi pravda se říká. Jdi na A, 1, 2, potom si můžu vyměnit strany. Jo, zase strana, která je výhodná pro tebe, co ty hamou, to je jedna strana. Jo. Víš co, abych ti do prdele nenarval ten kostel, co tady je. Jaký? Já nevím, to je nějaký kostel, Za chviličku už kostel stát nebude. přesně Adolfek jede proti němu. Já doufám, že se kostel dá zničit. Jestli ne, tak je to fail. A já doufám, že se na to nedívají žádný křesťan. Tak jo, kostel nejde zničit. Je pod Ježíšovým ochranou. Adolfek, Máte štěstí. já jsem antikristus. Antikřesťan. Jsi hlavně anti-Lenglom. Ano, tak. Ale on něco, trochu mě propaguje, takže to taky fajné. Takže Adolfka musí propagovat každý.
Ne. A to nám řekněte, kdo vám v tom videu obvykle připadá lepší? Adolfek, jako, ne jako takhle z bojově, to vím, že Adolfek úplně srdečka, ale jako takhle kompletně, jako takhle z video. Je Adolfek lepší nebo Honzánek lepší? Že Adolfek zničil strom, takže Adolfek je i antihippista. Teď jsem urazil ještě hippíza. Rozhodl jsem Lengo má ve 3 věcech. V tom, že je opice, v tom, že je křesťan a v tom, že je hippízák. Lengo mi hippíza. No, teď je hippízák. Od dneška, jo. Kupnu takový ten divný posranej ošklivý náramek. Jaký? Já nevím, jak nosí vždycky hippízák. Já nevím, jak nosí vždycky hippízáci. Adolfek, where are you? Vadí ti to. Jsem ti rozuměl, Adolf. Co na mě koukáš? Jdi někam. Tam. Za svojí babičkou. Pobije dole pode mnou. Jako pod patrem, kde jsem já. Ty fazole mi jsem radši neměl jíst. Ve videu možná bude uslyšet, ty víš co, Adolfek. On se žere fazole. On je stejně jako já. Jsme fazoloví bratři. Adolfek, měj se dobře, hlavně mě nestřílej. Můžeš tě zabít, ten kopec je muka. Co? Ale či mě zabít, ten kopec je muka strašný. Co? Takže má Adolf jako kurvu. Co tam děláš? Tady máme party rock'n's in the house tonight. Everybody just have a good time. Have a good time. To jsi to řekl zase za kravinu. Něco má Adolfek. Přemýšlím o jiné taktice. Ano, tohle je super taktika. Tu jsem před chvilinkou dělal já, ale tak to je jedno. To ti dělá to. Adolfek bude mít děti. Budeš mít taky děti. O tom se nemluví. Pojď, nemáš čím, co? Co? Pojď, nemáš čím. Ty jsi píp. Já jsem pipina. Pipina. Jsi kuřátko píp. Co to je? Tomu se říká střelit do děla. Jo, zajímavý, že jsi mi vyřadil motor. Já mu rozuměl, enemy armors is shit. Kam jedeš? Já trefil hlínu. Chudák hlína. Dobře, i tak, neměla se tady plíst. Tě jako nepostřelil věžičku, jo. Ty, jak jsi na mě viděl? Jsem ti viděl na takovou tu kopuli, co máš na zádech. Takže čus lidi, To dá jsme u další bitvy. A bohužel jsme teďka schytali 10kovou bitvu. No ne úplně, ale i tak jsou tam 10. Je ten Jagger Panzer 100, to je jedničkový tank. Chci zabít tu artilerii. Co? Chci zabít tu artilerii. Pokud se k ní dostaneš dřív než já, tak OK. Okolo mě projela. Co já to vlastně dělám? Já nevím. A škrábe mě v krku díky té čokoládě. Co? Škrábe mě v pupíku čokoláda nebo co? Škrábe mě v krku díky té čokoládě. Já jsem to změl, škrábe mě v pupíku čokoláda. Já nejsem jako ty, že ty do pupíku rvu čokoládu. Vím, že to je fajn, kam ti nikdo nešáhne, ale to nejdeš. Je tady psí budka. Fajná.
To je jak budka, Je tam je osma, to není fajné. to je moc fajné. Já! To jí zapít. Já! Mě zabili! To už je tank. A ne náš. A je tu traktor. A je po traktoru. Myslíš, že mě? Adolfe, jď dopředu! Ty všechny je tam dáš. Jo, fajné. Jo, jdi doprava. No to je. Vidíš tam tu hezkou motorku před tebou, tam vpravo? Už nebude. Není to nic německého. Ne. Je to něco německého? Ne. Znič Wi-Fi Ondrovi! Bye bye, Ondro. A takový... Další kabel, musíš ještě. Kašli na to, musíš zničit Wi-Fi, jo! Ještě vpravo máš Wi-Fi. Kašli na to, prostě znič tu Wi-Fi. Jo! Tam je další, jeď, Adolfek, to zvládneš. Vpravo, jeď, to dáš. Musíš zničit ty 2 sloupy té Wi-Fi. Vejam. Oh, ty, oh. Dělej, ještě to zvládneš. Jo. A jenom jsem to zničil. Takže čus lidi, vítávat Honzánek a teďka už asi budeme končit. Tulipán. No, a doufám, že se vám video líbilo. Pambu s váma. Copyright! Zanechte like, popřípadě odběr a sdílejte toto video a zatím čus. Papa.